Říká se, že chuť makronek dělá její náplň. V dnešním videu se s vámi podělím o recepty na 3 mé nejoblíbenější náplně a těmi jsou čokoládová, malinovo-krémová a náplň s příchutí vaječný likér. Doufám, že se těšíte. Pojďme na to. Čokoládová náplň je nejjednodušší na přípravu. Budeme potřebovat jen 100 g hořké čokolády a 100 ml smetany na šlehání. Smetanu si ohřejeme v kastrůlku téměř k vodovaru, ale nevaříme ji. Čokoládu si nalámíme na menší kousky do misky. Když bude smetana horká, nalejeme ji na čokoládu. Důležité je, aby celá čokoláda byla ponořená pod smetanou a mohla se tak rozehřát. Asi po 5 minutách čokoládu vymícháme se smetanou do hladka. Není dobré ji nechat stát déle než těch 5 minut, protože by směs vychladla a musela by se znovu nahřívat ve vodní lázni. Osobně mám dobrou zkušenost s použitím hořké čokolády při výrobě této ganáže. Když jsem použila mléčnou, tak mi hůře tuhla. Po vymíchání dáme ganáž stuhnout do lednice. Po stuhnutí přendáme do sáčku a naplníme makronky. Mou druhou oblíbenou náplní je malinovo-krémová. Nejprve si připravíme malinový konfit. Maliny si nasypeme do kastrůlku. Já jsem použila mražené maliny, které kupuji u nás v Kopu v 2,5 kilových pytlích, ale můžete samozřejmě použít i ty čerstvé. K malinám přidáme polévkovou lžíci cukru, přilijeme lžíci vody a na mírném plameni rozvaříme a trochu zredukujeme. Poté rozvar přelijeme do sýtka a přepasírujeme, abychom se zbavili zrníček. Tekutinu vrátíme znovu do kastrůlku a na zahuštění použijeme pektin. Já si tento kupuji v internetovém obchodě Diana Oříšky, ale seženete ho i jinde. Čajovou lžičku pektinu přidáme k malinovému rozvaru a za stálého míchání přivedeme k varu a krátce povaříme. Hotovou směs přendáme do misky a necháme vychladit. Horká je stále tekutá, ale po vychladnutí by měla mít tuhou konzistenci. Na krém budeme potřebovat 1 salko a 1 máslo. Obojí by mělo mít stejnou pokojovou teplotu. Máslo si dáme vyšlehat do robotu a postupně přiléváme salko a zašleháváme do másla. Hotový krém si přendáme do sáčků s kulatou špičkou. Na naplnění 1 várky makronek nám bude stačit přibližně 120 g krému. Krém naneseme po obvodu makronky a necháme si uprostřed volný prostor na malinový konfit, který rovněž nanášíme zdobičkou s kulatou špičkou. Na třetí náplň použijeme jako základ ten samý krém, který jsme si připravili na malinové makronky. A zašleháme do něj vaječný likér. Já jsem zde konkrétně použila 150 g krému a 50 g vaječného likéru. Vaječný likér musí mít stejnou teplotu jako krém. Kdybyste ho použili vychlazený z lednice, mohl by se vám v krému srazit. Protože z kořápky makronek jsem použila bílé, chtěla jsem, aby barva náplně měla výraznější žlutou barvu. A tak jsem na obarvení této příchutě ještě použila kapku žlutého potravinářského barviva, který používám i na obarvení makronek. Jde o značku Progel, kterou mám moc ráda, protože stačí použít opravdu malinké množství a barva je výrazná i po upečení makronek. Náplň jsem přendala do sáčku s kulatou špičkou a makronky naplnila. Tak a to je z dnešního videa vše. Doufám, že jste si odnesli trochu inspiraci do vaší kuchyně a budu se na vás těšit zase příště. Mějte se krásně.